Zdravím vás na YouTube. V minulém videu jsme se podívali na tank BZ-176, což je čínská prémiová osmička. Jelikož celý ten záznam nebyl moc atraktivní na dívání, udělal jsem jenom krátké video, kde jsem sestříhal ty nejlepší momenty s tím tankem. Ale jelikož ten tank je celkem kontroverzní, nedá se aktuálně koupit a kdo ví, kdy bude zase v prodeji, tak jsem se rozhodl, že udělám ještě jedno video, kde použiju z té včerejší session právě ty nepovedené akce, aby pro ty z vás, kteří ten tak nemají, tak vám to nebylo líto. Tak jdeme na to. Zkusíme škodit trošku tady. Jako to dělo se chová blbě, ale tohle byla čistě moje špatná rána. Porák, že by něco rozsvítilo. A to risknu. Blbá rána. Škoda, že jsem se netrefil do té kopůlky. Jako really? Teď jsem se nal jak idiot. Je boha jeho. No jasně. Tady něco vidět? Ani hovno. Jo. Popojeď dopředu. No tady? Fakt jo, do ARS neprobiju jo. Nevím, kam to letělo. Tohle nejsou ty rány.